Ještě před začátkem videa bych ti chtěl říct, že tady na mém e-shopu je Black Friday sleva, kde všechny produkty jsou zlevněny minimálně o 10%. Ale pozor, produktu je omezený množství, tak si to stihni koupit co nejdřív, protože je možný, že třeba už ten produkt ani nebude dostupný. Sleva trvá do 30.11., takže si to určitě nenech ujít. A samozřejmě dole v popisku videa máš odkaz na tenhle ten e-shop. No nicméně, teď už si užij videjko. Já jsem Šivrinka a dneska tady je Šivrinko z Mindvolutionu. Dneska po delší době si ho konečně zase zahrajeme, protože já jsem jej teďko trošičku zapomněl, v úvozovkách zapomněl. Známe se mě a moje série, že? Ale to je jedno. Dneska budeme pokračovat dál, protože už konečně dneska můžeme jít začít minovat obsidian, který stojí teda 7000 diamantů. Takže to rovnou vyhodíme a rovnou teda už konečně můžeme minovat obsidian. Máme nový title, Obsidian Warrior, což je parádička a rovnočku tady krásně získáváme nějaký obsidian. Musíme teďko chviličku minovat už jen z toho důvodu, že aby jsme teda mohli si vidět na nějakého teda zase minera, nebo co to je, helpera, aby jsme teda mohli zase mít nějaký helpery a podobně, budeme na to celkově vydělávat, bude to zajímavý, docela to těším, jak to potom dál dopadne a uvidíme, kam až se dneska zase dostaneme a třeba už konečně ty podělaný upgradey dostaneme, protože já už ty upgradey konečně už chci. Furt se mi žádný upgradey neodemkli a docela dost mě už to teda jako triggeruje, abych se přiznal. Hele, uvidíme, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, nebo 800 lajků, natočíme další díl. A jo, jdeme se o toho pořádně teda vrnout, už mám koukám 100 obsidianů, což je parádní. A zároveň se mi tady otevřela nějaká další věc, power up za 15 000 obsidianů, že když budeme minovat obsidian, budeme mít 15 000 obsidianů, tak můžeme mít nether brick, že můžeme minovat nether brick. To si dělá, jsem měl legraci, ne? Ale tak jako docela je to fajn. Já si stejně myslím, že poslední věc, kterou budeme moci minovat, tak bude bedrock. Jo, to si na féra myslím. Ale uvidíme, to se musím jako zase nechat jako překvapit. Ale sorry, nether brick je dobrá věc, kterou jako potom můžeme minovat. To jsem teda osobně celkem jako ani nečekal, že můžeme minovat nether brick. No, ok, ale obsidian teda máme teda trošičku namajnovaný. Já bych možná teoreticky mohl trošičku zainvestovat možná do těch diamantů. Protože máme 17 000 diamantů a jako to je celkem málo. Bych řekl. Takže my tady máme stováka, tady máme 260, tak nakoupíme, aby jsme teda měli na, tak dejme tomu třeba dvě stovky si myslím, že možná by je ideál, protože možná mi to možná daleko ani nehodí, protože tady těch diamantů ještě nemáme tolik nahromaděných, což je celkem škoda. Tady bychom třeba mohli ten lapis nahodit na 300 minimálně, tady to dáme na 200 pádio. No ale obsidian se mi teda furt neustále žádný tady jako nevygeneroval, což je škoda. Tady máme teda power up za 1100 obsidianů, že budeme moci teda, už je to tady, že budeme moci minovat dvakrát více obsidianů než předtím, což je super. Ale my se jdeme kouknout teda na to obsidian Warlocka. Schválně. Obsidian Warlock nám bude minovat jeden obsidian za sekundu, což je super, a chce 250 obsidianů na to, aby jsme si ho teda mohli koupit. Takže já teda tady 250 obsidianů teda mám teďko koupím. By the way, mám Titanium Pickaxe, jo, myslím, že minule jsme ten Titanium Pickaxe měli, pokud se nemýlim. Takže tak napište do komentářů, pokud víte, jestli jsme ho měli nebo ne, ale já myslím, že jsme ho měli. Teda aspoň já v to doufám. Je to teda by the way teda kamenej krumpáč a má na sobě teda eficienci 4. Což je celkem dobrá věc, abych se přiznal. Teďko momentálně jsem zrovna řešil eficienci na Hypixelovém Skyblocku, když jsem ho hrál na Twitchi, na streamu. Takže jo, je to dobrá věcička, věřím tomu. Nicméně my jsme si koupili teda obsidianovýho Warlocka, která konečně prvního. A to nám teda umožní teda získávat teda obsidian, jako že to bude minovat teda za nás. Ale je škoda, že tady nemáme zase nějaký další upgrady v tom stylu, že ne, že máme tady rovnou Warlocka, ale že bychom měli třív nějakýho helpera a pak teprve ještě vylepšenýho helpera, jako to byl třeba právě u toho stonu, nuggetek a lapisu, pokud se nemýlím, nebo něčeho takového tam ještě bylo. Prostě bylo to fajn v tom stylu a teďkom teda máme jenom samý jako jenom jedny věci, což je celkem takový jako naprtno. Jinak by the way, můžete si všimnout, teďko momentálně tady teda všude tady jsou jako nějaký ty
ozdoby jako na Vánoce, což je jako dost jako, jako divný, že už od té doby, od toho podzimu, co jsme to, tu mapu začali točit, tak tady furt ty ozdoby jsou, to z toho důvodu, že poslední update vyšel tehdy nějak kolem Vánoc, tehdy asi před 5 lety nebo kdy to bylo, možná méně, já nevím, ale prostě od té doby to nikdo neupdateoval, je to divný, jak tady furt máme ty ozdoby, ale aspoň už nám to připomíná ducha Vánoc, že za chvilku budou Vánoce, což je super. Ok, koupíme dalšího helpera, dalšího varloka, za 200 pád, jo, už máme teda 2, takže teďko nám to pojede zase to trošičku rychlejc. A bude to zase parádička. Já bych chtěl nakoupit, aby jsme jich tak měli minimálně 5 až 10 těch varloků. Přece jenom pak už to teda pojede fakt jako rychle. Koupíme si potom zároveň teda i ten upgrade, nebo tady ten to Center of the Earth, to si koupíme. A budeme zároveň teda ještě minovat rychlejc teda, jakoby ten obsidian. Jinak teďko koukám, že jsem dostal dokonce power up na nether bricky dokonce. Wow! Já dostávám power upy na věci, který ještě ani nemám, to je kvůli tomu, jak prostě strašně moc tady teďko jakoby minujem. To je prostě... naprd. Já se bojím, že za chviličku mi to tady teďko vyhodí, že pokud vyhodíš jednu věc, tak můžeš už jako minovat další jako věc. A co? Díkáš, že nemám tu předchozí. Už to úplně totálně takhle vidím, ty kráso. Hele, máme 200 pád, takže koupíme teda dalšího varloka, šup. Další obsidian varlok, takže už máme momentálně 3, super. No a jdeme zase minovat, takže klasika, jako... Co jiného teďko tady jako mám dělat? Prostě budu minovat, dokud prostě nebudeme mít minimálně 5 upgradeů na tom varlokovi nebo 10. Uvidíme potom, jak to pojede s tím, až to bude na tom level 5, jak to pojede rychle. Ale stejně si myslím, že to asi bychom to měli dát minimálně na tu level 10, no, nebo minimálně na level 9, protože to budeme dostávat jakoby 10 za sekundu, že jo. Takže uvidíme. Jsem na to celkem jako zvědavej. No ale já už v podstatě můžu jít za chviličku zase znova za tím varlokem. Ještě to nebudu hrotit, ještě furt tak budeme minovat, protože přece jenom moji jsou strašně pomalí, takže dobrý. Helpři už to teda jdeme udělat, dám vám tady další upgrade, takže teďkom to minuje 4x, je to zase rychlejší. Podle mě teď to bude docela hodně rychlejší. Nebo aspoň mi to teda tak přijde, já nevím, mi vždycky přijde jako vždycky 2:1 a pak je to strašně rychlý. No ne! Mine quartz from infinite stone, já to říkal lidi, já to říkal, že se mi fakt tady najednou vykopne nebo vyhodí nějaká věc, že ji můžu minovat, ale musím nejdřív udělat ještě ten nether brick, já ani tohoto ještě dát nemůžu, to je 15 000 bricků a já to nemůžu, já nemám ani ty bricky, tyjo, to si ze mě dělá srandu ze mě, ne? Ježíši Kriste, a tak jako aspoň víme, co tam jako na nás jako dál potom čeká, že jo, aspoň jako, aspoň víme, můžeme to jako vidět dopředu, že jo, přece jenom, počkej, můžeme se rovnou kouknout na to, tady máme teda obsidian, tady na 100% bude nether brick, tady bude určitě kvarc, přemýšlím, jak je to fakt velký, jo, takhle, no, tady bude kvarc a tím pádem máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 políček ještě volných, takže bude toho tady opravdu hodně. Máme se rozhodně na co těšit, co tady ještě teda jako všechno budeme dělat. To bude hodně zajímavý. Ale už máme už další kvarc, ty kráso, se by tady vyhodil. To je strašný, ty kráso. Hele, já jdu na další upgrade, už se nám to teďko začíná zrychlovat. 250 máme v podstatě během chvilky, takže už máme to teda krát 6. A za chvilku, no, tyjo, hej, fakt jako musím říct, že jako teda ten obsidian už je jako daleko rychlejší než předtím. My jsme to předtím měli teda krát 4 a teď už to máme krát 6 plus ještě jeden já, takže krát 7. To už je dobré, to už, s tím už se dá něco dělat, co si budem. Takže rovnou teďko půjdeme zase tam k helprům, 200 pádě už máme, takže bum, krát 7. A dáme to teda na tu 10. Tak, poslední 10, je to tam. A teďko si myslím, že teda ty peníze pojedou fakt jako rychle. Teď už to pojede fakt jako krát 10 plus ještě jeden. Takže já budu jakoby dělat pomalinka tou 10, víte jak to myslím. A ono mi to tam bude automaticky teda házet 10, takže teď by to fakt mělo být rychlý, jak to vidíte, fakt to jede rychle. Během chviličky máte 100, 200, teď už 300 a za chviličku 400 máme na kontě, což je hodně dobrý. To je hodně dobrý. Kolik to přesně stojí? 1100. OK, je to celkem drahý.
Co si budem, ale no, jako co mám jinýho s tím dělat, boha. Uvidíme, no. No samozřejmě teďko já si to teda koupím a potom teda si budeme upgradeovat zase toho Warlocka, aby jsme z toho měli strašně moc peněz, aby to prostě jelo. Nebo až strašně moc peněz, aby jsme prostě měli, mohli vydělat nějak těch 15 tisíc, přece jenom těch 15 tisíc na ty netherbricky, to je fakt jako hodně. 15 táců jako jen tak vydělat, to bude hodně jako těžký, zvlášť tady v tomto případě prostě, no. Takže asi tak, hele, 970, 980, máme tisícovku, za chviličku toho stováka ještě vyděláme a máme to easy, je to tam. Takže já to pomalu teda začnu vyhazovat, tak. Dobrý, a teďko bychom teda teďko měli minovat teda, jo, už to minujeme po dvou, je to tam, minujeme teda momentálně ten Infinite Stone, jakoby ten Obsidian z toho minujeme po dvou, což je super, mě to přijde celkem fajn, já rovnou teda vezmu asi další upgrade, protože to musíme pořádně furt neustále upgradeovat, už máme level 11, počkej, já jsem se zapomněl kouknout na to, kolik stojí v podstatě teda upgrade na to, abych to měl krát 10, protože na to bych si reálně chtěl jako hodně ušetřit, ježišmá, co jsem zase dostal. Power up na kvarc. Aha, no tak dobře, no, takže power up už dokonce i na kvarc, tyjo, máme. Což značí to, že po power upu na kvarc většinou už bude nějaká teda další věc, kterou můžeme minovat. Jestli já tam budu mít tři věci za sebou, tak to mě jako tady fakt bomejou, to jako na féra to bude fakt divný už jako, na, co si budem. Ok, jdeme se kouknout teda na ten power up, ještě no, na ten power up, na tyhle ty věci. Buy 10 za 2500, jasně, takže já tady teda mu teď naberu tohleto. VTF, minus 70, on mi to hodilo do minusu, jo, to jsem ani nevěděl, že jde, ty kráso, to je hustý. Ale dobrý, dali jsme nějaký zase teda upgradičky, teďko jsem to tam teda nakoupil a stačí, když tam teďko budeme zase chvilku minovat a můžeme v podstatě za chviličku to tam zase dát, no. Jakoby zase budu mít na to prachy zase na další, ty kráso, hele, pojď, mám 500, schválím, můžeme teda zase do minusu nebo ne? To by mě hodně zajímalo, jestli můžu dát do minusu. Raz, dva, 3. Nemůžu tentokrát to dát do mínusu, což je teda pěkná ochcávka. Možná to předtím teda byl nějaký menší bug teda. To se já si přiznám, to byl fakt asi bug, no, ale nevadí. Škoda ale. A tak získali jsme aspoň o jeden navíc, že jo, aspoň jsme tam potom nemuseli furt chodit jako degešové. Dobrý, ok, máme dalšího helpera, očkej, teď ho budeme mít. Raz, dva, a rovnou můžeme za chviličku koupit třetího, budeme to mít krát 20. Čušte na to, už to máme krát 20, což je celkem dost hustý. Teďko v podstatě to dostáváme ještě rychleji, než jsme dostávali to předtím, na to, jak jsme měli krát 10. A teď si myslím, že bych si mohl ušetřit teda těch 2500 a mohli bychom teda dát to krát 10. A pak už teda mě stačí vydělat těch 15 000, což bude ještě chviličku trvat. Lidi, děláte si srandu, že jsem fakt dostal už další věc? Že budu moc minovat nějaký ty hvězdičky. Prostě Witherstary. Víte, co myslím? Wow. Za 340 tisíc kvarců. To si fakt děláte ze mě legraci, ne? Mě ale dostává to, že v podstatě já nemám ještě ani tyhle ty věci a mě už si tady dává další věc. Prostě to je úplně divný. Proč to dostávám? To je naprd, ale dostali jsme teda, koupili jsme teda obsidianovýho Warlocka krát 10, takže aspoň super. A rovnou tady můžeme nakoupit teda aspoň teda zase další tyhle ty věcičky. Vyděláváme z toho teda docela dost, máme to teda krát 35, což je celkem fajn. A no, co teď, ty kráso, ještě bychom mu teda mohli dát tady krát asi až do té 40 by to mohlo být fajn. Protože fakt ty peníze teďko dostáváme z toho strašný, jako to je hodně dobře to minuje. 38 a ještě jeden a budeme mít teda krát 40, tak 40, dobrý, ne, ještě ne, jak to, že 39 bys to tam neukázalo? Hej, ukaž se! Teď máme krát 40, to je divný, mě to odečetlo prachy, ale nic to neudělal. Mě to chtěl vojebat, to je strašný. Jak to říct, no prostě já si myslím lidi, že asi to dneska ukončíme. Jakoby pro ty z vás, co se těšili, že budu minovat ještě bricky a kvárce a další nějaký tyhle ty hvězdy, tak si bohužel budete muset asi počkat do příštího dílu. Já budu muset namajnovat teda hrozně moc toho obsidianu, protože je to fakt magořinec.
15 000 obsidianu je fakt velká částka a toto mám už na upgradeený teda na 50. Budu to muset ještě upgradeovat daleko víc prostě a je to hodně zdlouhavý teďko momentálně, co si budem no. Ze začátku to bylo takový fakt jako rychlý, ale teďko to je čím dál tím víc prostě pomalejší a pomalejší a pomalejší. Ale tak já to chápu jo, prostě ta hra nechce bejt, aby to bylo prostě, že to máte takhle a hned to máte jo. Já to osobně chápu jo, prostě většinou to takhle bejvá u těch miningů a klikrů a všechno možný, většinou to takhle bejvá, že ke konci už to prostě fakt trvá strašně dlouho. Ale tak my do toho ten čas investujeme, já to vím. No nicméně, tady jsem to teda upgradenul ještě na 70. Aspoň teda jako něco, takhle to ještě upgradeneme na 72. Už by to mělo být teď celkem docela dost rychlý, až tam budeme mít toho stováka, tak na tom stovákovi to asi opravdu už nechám, protože to si myslím, že by měl být takový ten ideál, na čem bych to asi teď na začátku jako nechal, nebo na začátku, prostě nechal bych to na tom teď momentálně, v tuhle tu chvíli. No a potom bychom teda už konečně teda mohli příště teda jít tady na Dante's Inferno, což je teda Mine Netherbrick from the Infinite Stone. Budeme moci teda minovat Netherbricky z Infinite Stoneu. Možná takhle potom jednom, jak na to koukám, když to možná bude daleko rychlejší, než kdybych to tady dával po těch 10. Protože mně přijde, že jako z toho takhle to jako je to rychlejší možná, no. Nečekáte takovou dobu možná, hej. Nevím, přijde mi to aspoň teda tak. Nebo jsem degeš a jenom si to myslím. Hele, už jenom 10, takže já to tam jenom teďko naflákám. V podstatě to je úplně během minutky, protože dostáváte strašný ranec těch coinů z toho cache, už jenom v podstatě 5 coinů a máme to hotový. Už jenom 3, 2 a 1 a je to tam. Takže máme stováka a takhle to necháme to momentálně minovat a doufám, že vydělám těch 15 sáců. Asi tak. Hele lidi, uvidíme se příště, když tak u nějakého dalšího dílu zase z Mindvolutionu a za ně se mějte. Tak jo, čus.